Všetkým prajem Boží pokoj v týchto časoch. Chcem se vyjádřit k situaci, v které se nacházíme, s tím, že rozhodně se nechci vyjadrovat k konfliktu jako takému z politického hlediska, ale chcem se, vyjádřit k tomu dopadu, který konflikt má a sice konkrétně k pomoci útečencům z Ukrajiny, kteří utěkají. Když se pozrieme do Biblie, tak zjistíme, že pomoc nuzným postínům je v Biblii velice ceněná. Takže já jsem přesvědčený, že teď e, můžeme robit věci, které se pánovi velice páčí. To znamená urobit něco v, v významné míře, aby jsme... Uh, urobili dobré, dobré skutky, dobré věci a něco, co je v harmonii s Božou volou. Hej. Uh, prosím vás, teda se nejedná iba o to, aby jsme si uchlácholili svedomě, jako když například preteskom teskom koupíš někomu bagetu, hej, anebo mu dáš pár euro, teda se to úplně o jinom, tá, ta pomoc musí být e, konkrétná, masivná a matatelná. Hej? Takže co můžeme urobiť, co můžete urobiť vy? E, urobili jsme poradu pastorů a dohodli jsme následovné. Spojili jsme se s Henry Madavom na Ukrajině, který má Desiatky tisíc členů, to víte, to je prostě velká církev. V Kyjeve je veľa lidí a, a po celé Ukrajině má sbory, má hej. Staďal odcházejí lidé a brat Madava, alebo ti, kteří to mají na starosti, nám oznamují, že přicházejí lidé, veriaci, kteří milují Pána, kteří jsou podobného zamerání jako my. Samozřejmě, když tam bude někdo z nich neveriací, samozřejmě přijmeme i jeho, ale, ale vzhledem k tomu, že chceme ubytovat těchto lidí i v domoch, tak je třeba, aby jsme věděli, koho vlastně si domů pustíme. Takže Henry nám oznámí, že přicházejí. Potom z z měst na východě je zabezpečená doprava těchto lidí z hranic na nějaké centrální města A stadial, my se dozvíme, a stadial budeme prerozdělovat těchto utečenců do různých míst a do tohoto se můžete zapojit. Někteří to ostávají, někteří jdou do Polska, do České republiky a podobně, ale někteří tu ostávají a čekají, co vlastně bude, či se, či se můžu vrátit, alebo či si budou hledat robotu a tak dále. Ale samozřejmě tuto první fázu musíme, tu, tu kritickou, musíme zachytit a pomoct jim. Dobře. Co můžete urobit, prosím vás? Co můžete urobit? Za prvé, samozřejmě, všechno to stojí financie a my nebereme žádné peníze od státu ani na to to nebudeme brát. Takže, takže čo můžete urobiť? Poprvé můžete podporit finančně. Buď, máte dvě možnosti, buď na účet krmte hladných, který už máme dlouhodobo a v vďaka Bohu teraz tam přicházejí peníze, takže můžeme hledat možnosti, kde jich investovat. Samozřejmě do eura bude všechno vynokladované. A druhá možnost je, Poslat přímo na účet, který se pravidelně objevuje uh, na obrazovce a tam dáte prosím vás, poznámku, že Ukrajina, hej. Čiže jedna, jedna možnost, druhá. Třetí možnost je do, do toho mailu našeho, který těž se objevuje, dejte zprávu, uh, uh, ak chcete ubytovat lidí a kolko máte kapacitu, ako máte možnost. Teraz hovorím o sukromníkoch, o o osobách konkrétních, lebo jako sbory to nějak koordinujeme. Ale ak máte například doma priestory, tak můžete ubytovat, informujeme, to nás a my to nějak zariadíme s tím, že je třeba jednat rýchlo. Týchto lidí třeba zachytit, ubytovat, oni si musí vyspat, oni jsou vystresovaní, oni cestují několik dní. Boh, boh je s něma, velké zázraky zažili uh, pri a i při tom útěku uh, a potřebují se vyspat, najest, uklonit se, potřebují nějaké, nějaké základné potřeby, potom byrokratické překážky, samozřejmě jich čekají, přihlášení a podobně. No a to stojí samozřejmě energii, takže, takže e, sahláste, chceme pomoct vela lidem. E, my už máme v Banské Bystrici rádové několik desítek lidí, jsou e, sú, sú šťastní, jsou e, e, úplně obrátení. ta práce, kterou, kterou tam pán koná přes Henryho a je úžasná, lebo jsou to úplně taky lidé jako my miluju pána, miluju Ježíše, miluju svatého ducha a jsou úplně odkázaní teraz na pomoc. Oni většinou ani peněze nemají, lebo utěkali v tom, v čem boli, začali zdrhat. Hej. Některý v teplákách, některý prostě v čem bolo, takže třeba jim aj, aj v tomto pomoct. Radi to urobíme, hej. Radi to urobíme lebo toto je dobré před Bohem a potom, když my budeme potřebovat, tak tak pán těž nám to určitě nezabudne. Takže zapojte se do toho, hej. E, to je možná k tomu a teraz ještě bych několik rad dal, okrem toho preveriacích, prosím vás, prosím vás. Tak jako jsem hovoril při covidu, hej. Vážně a toto povím, cíle Božého království jsou vyšší ako cíle politické to nech nám je jasné ako, ako to dopadne ako budou ustanovené vlády Můžeme mít na to svůj názor, ale prosím vás nezabudejte, že cíle Ježíše Krista Nazareckého Božího královstva jsou absolutně vyšší a to je spasení duší. Pokud se necháte zatáhnout do debat z jednoho spektra názoru po druhé, samozřejmě pozrite, nikdo nesouhlasí s vojnou a mezi sebou se hádají lidé, kteří nesouhlasí s vojnou, ale jeden je, prostě to je nutka ve E, Namiesto toho využijeme čas, Teraz lidé jsou velice otvorení. máme spasení každý den, lebo lidé se pýtají. Hej, my jim dáme lásku, dáme jim Slovo Boží, dáme jim Krista a dáme jim oddych od toho konfliktu mentálně. Hej. E, doma, prosím vás, doma muži, nechrlíte názory, nechrlíte informace, kolko e, nešťastí se stalo, hej, lebo vaše ženy se zlomí a děti budou se bát. Nikomu nepomožete tímto způsobem. My neignorujeme stav, neignorujeme to, že je vojna, seriózná, zlá, brutální, e, zomírají ľudia, ale keď vy se složíte, do vás vodě strach. Nikomu nepomůžete. Budu se bát vaše děti a vaše ženy. Takže muži, ženy, stojte statočně. Radšej otvorte Bibliu doma, zavříte zprávy, chvalte pána, modlite se a hledajte, ako můžete sdělat Evangelium. V církvích těž nerozoberajte do nekonečna, či to je například Ezechiel, alebo ne. Majte úplně normálně světodušné zhromaždění a keď světý duch se vstupí, on tomu rozumí nejlepšie. On něco s náma vyrobí. Takže majte kristocentrické zhromaždění oslavu oslavujte Ježíša. Nech se vylije světý duch a, a věci pojdu lepšie a žijte normálním životem. Hej? Normálně, normálně e, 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 buďte naplněný královstvím božím, pokoj, radost, spravedlnost a služte pánovi, majte úžasné zhromaždění a nezabudněte na drobné radosti. Nebuďte, nebuďte, z toho taky frustrovaní. Pozrite, konflikty na světě jsou fort, hej? Ale to neznamená, že my nemůžeme i v těchto podmínkách žít normální život. Pokud je to možné, budeme žít normální život, sloužit pánovi, takže to vám prajem. A samozřejmě, že se modlíme. Za co se modlíme? Hej? Za co se modlíme? Modlíme se za pokoj jednoznačně, aby skončila vojna. Hej? To, že hovorím, že jsou vyšší cíle, to neznamená, že nám je jedno vojna. Modlíme se, aby byl ustanovený měr maximálně, spra možně spravodlivý, lebo tu na zemi, ať tak nikdy nebude úplně všechno spravodlivé, hej? ale maximálně možné, aby byly predlžené e, doby pokoja, hej. Modlíme se, aby nám Boh dal lidí, kterým můžeme zvestovat evangelium a účinně pomožme lidem, kteří už potřebují pomoc. To je asi všechno. Ozveme se asi zase, zase v nejbližší době. Zatěl je to v úvodné fázi. My tu máme utečencov na desítky, ale každý den přichází, a i dneska přijdu dalších asi 20 lidí, takže takže aj do vašich církví pravděpodobně se dostanu. Pište ponuky na ubytování, modlite se, aby byl pokoj a modlite se, aby, aby se aby ľudia se obrátili. Hej. A modlite se, aby ti, kteří jsou na útěku, anebo veriaci, aby Boh jich chránil od, od strel, od bomb a podobně. Hej. Haleluja. Pojďme se modlit a potom čakám, uh, ako se, ako se uh, bude darit plnit těto potřeby a cíle, které jsem, uh, o kterých jsem hovoril. Haleluja. Haleluja svatý bože všemohoucí tebe dobro chválíme tě v mocno mezi Ježíš a děkujeme za to že Královstvo bože stojí pevně i teraz děkujeme za to že tam se nic nezměnilo a my tě prosíme zhodujeme se v tom drahý bože aby si aby si utlumil aby si pomohl skončit tento konflikt, aby nebyly hůckaný lidi do nenávisti, do, do bojov. Já prosím za, za všechny, kteří v tom rozhodují, nebo kteří jsou zodpovědní za tento konflikt, aby si jich dotko, aby si jich zuzdil, aby nebyli nástrojem satana, ale aby, aby Skutečně spravedlivě se nastavily všechny věci. Prosíme tě za veriaci, prosíme tě za, za bratov a sestry na Ukrajině, aby nestráceli nádej, aby měli úžasné obecenstvo s tebou. Prosíme, aby si vypočul jejich modlitby, prosíme, aby ti, kteří jsou na útěku, aby našli, našli opateru, aby nikdo nezneužil jejich situaci. A prosíme tě, aby i církve na Slovensku, v Čechách, aby byli požehnaní. Prosíme, aby v toto období přišlo množstvo lidí do Božího královstva a jméno pánovo a tě oslavené, vyvýšené v mocnoveně Ježíš. Haleluja. Amen. Takže to je dneska všetko buďte požehnaní.